Ahoj, děti. Podíváme se na stranu 34. Sčítání a odčítání dvojciferných čísel. Cvičení 1. Přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. K zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak, abychom mohli začít uh, řešit ty slovní úlohy ABC, tak bychom si nejdříve měli udělat nějaký zápis. Ale tady si myslím, že bychom ten zápis mohli nahradit takovým zjednodušením, znázorněním této mapy. Takže tady je dolní lhota a z dolní lhoty do velké lhoty to je 31 km. Z velké lhoty do horní lhoty tak, je to 56 km. A z horní lhoty do malé lhoty, malé lhoty, je to 12 kilometrů. Tak a nyní si sem dám linky jako v sešitě a budu řešit postupně jednotlivé slovní úlohy. Tak, Ačko. Kolik kilometrů jsou od sebe vzdáleny horní lhota a dolní lhota? Tak na to si vezmu jinou pastelku a budu si vyznačovat. Horní lhota, tak ta je zde, a dolní lhota, ta je zde. Takže já budu zjišťovat, jak daleko je to z horní lhoty do dolní nebo z dolní do horní. Tak se do toho pustíme. No a podle mapy vidím, že abych se z jedné vesnice do téhle, té druhé dostal, musím projet velkou lhotou. Takže z dolní lhoty do velké lhoty je to 31 km. A potom musím pokračovat ještě dalších 56 km než budu v horní lhotě. Takže plus 56 km. a to sečteme a zjistíme, jak je to daleko z, dol, z dolní do horní nebo z horní do dolní. 31 plus 56 plus 50, 81 plus 7, 87. Pozor, nezapomenu kilometry. 87 km. Takže mohu odpovědět, že z horní lhoty do dolní lhoty je to 87 km. Podívám se na odpověď. Ano, výborně. Tady ještě zajímavost. Tady ty kilometry nejsou, takže nesmí být ani ve výsledku, ale až budete psát odpověď, tak tam ty kilometry být musí. Podíváme se na B. Kolik kilometrů jsou od sebe vzdáleny malá lhota a dolní lhota? Tak, aby se nám to nepletlo, změním barvu, takže malá lhota, kde pak je malá lhota, tady je malá lhota a dolní lhota, juj. Takže to je vlastně, to už jsme skoro vypočítali. Je to tady o, o těchhle 12 kilometrů dále. Takže. Já použiji tento příklad: 31 1 km plus 56 km. Tak to už jsem v horní lhotě, a ještě teďka těch 12 km do dolní lhoty. Tak vím, že 31 plus 56 je 87, a přidám k tomu těch 12, 87 plus 10, 97 plus 2, 99. A v příkladu mám kilometry, takže musí být i ve výsledku. Takže odpovídám z malé lhoty do dolní lhoty. Je to 99 kilometrů. Zkontrolujeme, máme správně a jdeme na C. Znovu si změním pastelku. Kolik kilometrů jsou od sebe vzdáleny? Velká lhota, takže ta je tady. A malá lhota, ta je. Tady. Takže budu počítat tento úsek, takže musím přes horní lhotu, takže nejdříve 56 km plus 12 km rovná se 56 plus 12, takže plus 10, 66 plus 2, 68 km. Píšete odpověď. Velká lhota je od malé lhoty vzdálená 68 km, tam jsem se přeřekl. Tady je ještě jiná možnost odpovědi, ale výsledek máme stejný. Tak a ještě další úkoly, no tak co můžete zjišťovat? No, jestli je to třeba z dlouhé lhoty do velké lhoty blíž nebo dál, než z velké lhoty do horní lhoty můžete porovnávat, ale co by bylo zajímavé, kdybyste si vzali mapu, tam, kde bydlíte, našli si tři nějaká místa, zjistili jejich vzdálenosti, no a můžete počítat podobné slovní úlohy, jako je tato.